Vítejte na kanále Lazy Cat Board Game. V tomto úvodním videu se spolu podíváme na to, jaký obsah zde na kanále můžete očekávat. Ale nejprve se pojďme pustit intro. Deskové hry získávají na popularitě, ale kvůli covidové situaci kolem nás není jednoduché najít spoluhráče. Proto je stále více populární hraní v jednom hráči. Solovému hraní se bude tento kanál věnovat především. Každou hru bychom si představili, řekli bychom si něco k pravidlům, podívali bychom se i na možnost vylepšení jednotlivých komponent a následoval by Let's Play. V případě zájmu i nějaké delší playthrough. Druhým tématem tohoto kanálu bude crowdfunding, neboli komunitní financování. A pokud nevíte, o co se jedná, mrkněte na video. To by na úvod stačilo. Díky, že jste se dívali a těším se na vás při dalším videu. A hlavně, nebuďte lazy a jděte si zahrát nějakou deskovku. Ahoj!